Těžký zápas. Oni jsme přesně věděli, co Vary budou hrát, co teďka nepříjemný, taky že bojují o nějaké umístění, takže ty body se dávaly dokupy těžko. Naštěstí jsme dali góly nějaký v druhé třetině za sebou a dali jsme první gól v třetí třetině, což bylo pro nás strašně důležité a to si myslím, že nějak tak udalo tempo toho zápasu. Tam se to párkrát odrazilo špatně, naštěstí jsem se nějak stihl roztáhnout a kluci z Varu mě trefili do ruky, takže musím zaklepat trošku štěstička, ale jsem rád, že se to zvládlo a že kluci pak dali gól. Tak samozřejmě, že mrzí. Mám to čisté konto, vždycky taková hezká vizitka, ale pro nás tři body teďka jsou strašně důležité, takže jsem rád, že se vyhrálo, i když jsme dostali ten gól na konci, ale ono, Vary hráli fakt skvěle, takže ten jeden gól si myslím, že si zasloužili určitě.